Karolína Šmídová a Ciferdy, jezdecký klub Slavia Vysoké školy Plzeň. Připraví se Barbora Šmídová, Vlachová a Rolínek. Diana Daňková a Roberta R. Na překážkách 0 trestných bodů. Bohužel za překročení času získávají 1 trestný bod. Stanovený čas je 81 vteřin a dosažený čas byl 84,88 vteřiny. Já se skleknu, že to vůbec ne.